Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je milá kolegyně herečka Tatiana Dyková. Tatiana Dyková má teď v krátké době dvě premiéry, že jo, filmový. Jedna je Aristokratka a druhá je Citlivý člověk. To jsem myslel, že je o mně nějaký film. Uvidíme. Já myslel, nebo že to vychází... To zase, no, tak podívejte, oni si myslí, že mě budou poroučet, co bude s tou televizí. No ale Aristokratka, to je vlastně komedie a Citlivý člověk... To není komedie, to je psychologický drama. No, ale já bych vás trošku opravila. Tak byl Citlivý člověk. Ano. Tenhle týden jsou Bratři. Jo, ještě Bratři vlastně. A Aristokratka v lednu. Aristokratka v lednu. A Bratři, to jsem zapomněla ještě. Tak to máte teďko takovou bohatou sezónu, že jo? Teď je podzim a sbírám plody. Na druhou stranu, já jsem koukal s takovým určitým pochopením a soucitem, že vy máte 3 syny, že jo? Že jo? Ano. No, to není snadný. To je takový zvláštní společenství, protože ty muži vytvářejí takový silný společenství. Tak já nemůžu to posuzovat s dcerama, ty já nemám, že jo? Ale ty chlapy, to je takový, jako je to trošku zátěž, ne? A tak mě to baví. Jako myslím v takových těch věcech v rámci pořádku a tak je to horší asi, než mít dcery. No tak vy to taky nevíte, že jo? Já to právě taky nedokážu posoudit. To si neumíte představit. Já byl pak v rodinách, kde měli dcerky a to bylo jak u Karkulky. No mě to taky někdy právě děsí, takže já jsem úplně spokojená s touhle převahou. No, ale tak má to určitý nárok. Někdy si ty ženy stěžujou, že jsou příliš mužské společnosti, tak třeba chtějí aspoň psa fenu nebo kočku nebo něco takového. Máme. Máte? Máme. Jo. Tak tam je nějaká takový odreagování. Máme kočinku a je to takový, tak trošičku maličko to vyvažuje. No, no, že jo, že tam ta určitá potřeba je. A jinak oni jsou jako pořádný ty chlapci vaši? No tak v rámci možností, no. Tak jako... No, tak třeba v oblečení. Jako večer si to srovnají? Ne. Ne, no to se nedělá. No. A mluvíte o tom, že si to nesrovnali? A tak když tam nakouknu, tak někdy se zmíním. Jo, jo, to znám. No, ale mně se to líbí na muži, že on to neskládá. No právě, že já vlastně těm chlapům fandím. No. Mně by to vlastně přišlo zvláštní, kdyby si to ten chlap dal jako do komínku. Že jo? A já myslím, že ten chlap tak jako trošku živelně, on ani neví, jestli se probudí, tak to hodí a uvidí se ráno. No. Ale zase vlastně to úplně nechci říkat nahlas. No ne, no, a pak je ráno jako druhý. Hodí se to samozřejmě, když by si každý aspoň maličko to jako kopl někam. Jo, aby to nebylo úplně všude, aby kopnout, byla taková hromádečka. Kopnout není takový problém. Problém to by nemuselo být, no. Pokud tam není nakopáno od včerejška, že jo? To už se někdy děje. Někdy se to tam kopne, ježíš, ono tady ještě tohle. Jako v pondělí je to dobrý, v pátek už je to horší. V pátek je to horší, pak vzniká hned druhý problém ráno, co s tím? Protože... Pak pod postýlku. Ne, ale ráno co na sebe, že je traumatický moment, to nevím, jestli ty vaši... Oni úplně nemají. Nemají, ne. Oni jdou jako si do skříně, a jdou se oblíkat, jo? Já nevím. Oni přijdou už do kuchyně oblečený, jako... Vy jste až takhle? A tak já už nemám zase úplně jako mimina. A já nemluvím o miminech, já mluvím o chlapech, jako... No právě, tak ty snad vědějí, co se mají si na sebe, ne? Já do dneška ne. A vám to jako... Ivanka dělá komínky, připravuje. Jako ráno? No. Vy jste takový, bude mi zima? Ne, já jsem ráno ten, co vůbec neví, co... Mám hlad a bude mi zima? No hlad ráno úplně nemám, naštěstí. Ne, ale jestli se jako ptáte té ženy, jo? Neptám se, já se ptám, co si mám vzít. Ptáte se, jo? No. No, když tam nic není. Jo, takhle. Ale... Já mám rezervní řešení, tak beru, co tu je. No, na to já mám hledej šmudlo. No, a to beru to, co jsem nakopal večer předtím. A nebo samozřejmě jsou chytrý a jdou tam, kde to je ještě nevyžehlený a tam hledají si něco čistý. Já vím, ale to hledání, to je za prvé pracný strašně. Je to, no, pracný. Za druhý se vám to tam rozbordelí a pak můžou být řeči o tom, že jste to rozbordeli. A za třetí tam často nejsou ty oblečení, který člověk by si vzal. Tak je tam bráchy něco, nebo Vojta tam něco má, oni si to tak různě jako... No a teď to zjistíte, až když to rozbalíte, že jo, vždycky, takže pak to skládat, to já to neumím. Jako já to neumím složit, ty vaši synové třeba umějí složit triko? Já nevím, asi jo. Vy jste nějaká liberální rodina taková. Já nevím, tímhle jsem se nějak nikdy nezabývala, jako jestli... No já ho tam vrátím, jo, ale je vidět, že jsem ho prohlížel. Jako takhle a ještě takhle jako každý syn je jiný, takže u toho nejstaršího bych řekla, že ten to umí 100%. Jo. Ten prostřední to 100% neumí a u toho nejmenšího se tak jako uvidí. Jo, no hodej, no tak to tak je, tak ty děti jsou každý jiný, no, ale tak u těch... Ono se tohle často předkládá jako takový nedostatek, že ten chlap ráno si třeba neví, co si má vzít na sebe, nebo že si neuklidí. Já to považuji za takovou věc, která mu není daná tak úplně, no. A to přece není nic vadného. Jo, no mě to pak, já se toho trošku jako bojím, tady tohodle. Jo. Já nevím, jako že bych říkala chlapovi, co si mám vzít na sebe. Nevím, ať si... No já jsem párkrát se osmělil a pak to jako nebylo... Jako, že jste si chtěl svobodně oblíct. Já jsem se oblík podle svého gusta a jako nedopadlo to dobře. A co tomu říkáte? Teďko, jak vlastně se dá vytvořit i ta herečka, herec, člověk? Ano, blbý. Blbý? Pro? No tak to je vývoj. Jo, já nejsem tady ta vývojářka. Nejste, že ne? Vy jste klasik, ne? Já jsem klasik, no. Jo. Já to asi už to tady takhle doklepu, že to ještě jako budu hrát já. I když ono to jde rychle. A co bude po mně, mi v podstatě může být jedno, ale jako je to škoda, ne? No to je, no, ale tak to je vývoj, tomu nelze zabránit, že to je škoda, je jedno. Ale vy jste tam, co ráda do přírody, jo? Jo, jasně. No já taky, no. Jo? No. S mobilem. Pak vyfotím si přírodu. Jo. Použiju pak AI, ona mi to oživí. Dá mě do přírody. Ne, tak druhá pravda je, že samozřejmě on je taky rozdíl, kolik člověku je, tak ty malí děti dneska vidíte, do čeho se rodí, no tak pro ně je to samozřejmost a je to trošku něco jiného, když za vašeho života se to teprve ví, no. Ale bez toho to nepůjde, všechno bude online asi a QR kód. Já teď už místo autogramu dávám QR kódy. Jak se dá tam s QR kódem? Vůbec. Vůbec? Jako vůbec, já úplně nesnáším restaurace, kde mi řeknou, že je nějaký... To taky nemám rád v restauraci. QR kód, jako vůbec, já s tímhle jako se nekamarádím. A to je správný. No, ono si musíte zachránit sebe. No a prostě tohle vlastně odmítám. Nemám ani žádný sociální sítě. Děti se mi samozřejmě vysmívají a mě to úplně jedno. Ne, to už jste dneska progresivní. To jste předržela... Jo, teď jsem zase takhle. Vy jste předržela to období toho nástupu a teď už patříte mezi ty progresivní, co to jako nemají. Ale ty děti, a zejména ty chlapci, asi budou dorážet... No oni to všecko dělají za mě. Já to jako potřebuju, tak někoho vždycky poprosím, u něj bzz. A když vám pošlou formulář, abyste ho podepsala elektronicky nebo něco? No to vůbec to neumím, ne. No tak to musí vyřídit oni. No to udělám. Nebo Vojta. Taky váhavý. Děti. No tak to je, tam se stala ta zvláštní věc, že dneska ty generace starších jsou tak závislí na těch dětech a mladých, že je otázka, jestli to nebude ohrožovat i život těch starších, jako že budete chtít housku a nebudete ji umět z toho automatu dostat. A budete muset počkat, až půjde kolem kluk 10letý a říct, byl bys tak hodnej, vytáhl mě tu houstičku. A on řekne, kolik dáte navíc. Nemáte z toho obavy? Jako, no obavy. Mě vlastně takhle nebaví přemýšlet, protože to prostě není můj svět. No můj taky ne. Můj svět vypadá úplně jinak. No tak si to musíme právě takhle představovat taky a tak jako nepodávat se tomu zase úplně. A jak vypadá váš svět teda? Tak můj svět je, jo, že, že zůstávají obchody, že zůstávají obchody, pulty Klasický s prodavačem. Ano, jako takhle, jo. Dobrá houstička, pozor, já nepotřebuji mít 62 housek. Ano. Mně stačí 2 dobrý. Nepotřebuji mít jahody v zimě a takovýhle jako blbiny. Takže toho míň, dobrý a furt kontakt a zábava. To chápu, to my máme na venkově taky, ale to je stejný. A ten kontakt je strašně milý, to je dobrý. No a tak druhá pravda je, že venkov je vůbec sociálně daleko vlídnější. No ale my tohle zažíváme i na Vinohradech, takže to jde. Takže no to jde, no, tak jako jde to samozřejmě. A tak je to lepší, než když jdete někam do supermarketu, tam to furt pípá, a pak zaplatíte kartou, nikdo s váma, tam je úplně jako paní, no to že ne, no, no vypípaná chudá. Teď jsou ty pokladny, kde to děláte sama, znáte to? Jo, to ještě tady to, no. No, že to děláte sama, a on říká, vrať to zpátky, no, tu tašku a takový. A pak tam stejně musí přijít nějaká paní, že jo, protože jako málo kdo to v podstatě zvládne celý, to dotáhnout až do konce. Mně na tom hodně záleží, ale jsem vynervovaný. Ano. Já to dělám, protože já pozoruju ty vedla, oni pozorujou mě. Protože každá moje chyba je oslava potom. A já to dělám a posledně se stalo, že ta pokladna mě nefungovala, tahle ta automatická. A já jsem šel říct té pokladní, přesvědčený, že všechno dělám řádně, protože ona mě instruovala, že mě nefungovala. Říká, která? Říkám, trojka. No a ona se tam šla podívat a řekla, že ne, že přijde pracovnice. A přišla taková paní, tady měla nějakou vizitku s jménem, to jsem bohužel přehlídl. A tady měla v ruce nějakou kartičku, ale ten výraz, jaký měla, když přišla, ten byl tak ponižující. Ona přišla a udělala. A já tam se svýma citronama děkuju, jako... Bylo to hnusný. Takže od té doby to zvažuju, jestli tam jít, oni to různě vylepšujou, teďko, že můžete jít a načítat to do mobilu rovnou. Aplikace, znáte to? Stáhněte si aplikaci, to bude taky. To nemám. A mobil, tak vyjedete klasiku? Jako tlačítkáč? Ne, to zase ne. Jako mám takový... Mám se, prostě... že máte krokodýla. Ne, jako... ne. Mám takový ten, co mají všichni, ale... on mi jako padá. No. No, třeba mi upadne a já úplně, ha, to máš za to. Jo, no. Máte k němu teda. No, já mám taky, že ho trestám různě, nebo třeba, že ráno vidím, že mám málo baterky, jo, no, a úplně schválně jdu jako schválně s tím skoro vybitým mobilem, protože si jako říkám, že on je na mě závislý, jestli ho jako nabiju. Pak jsem samozřejmě úplně zoufalá, že jo, protože za chvilku potřebuji někam třeba dojet. A tohle je zajímavý psychologický moment. No. A někdy mu jako poděkuju, jo, třeba když mě někam dovede, že jo, když použiju nějaký mapy, navigaci nebo tohle, tak řeknu, jo, dneska jsi byl dobrý. Jako díky. Ale jinak jako zase moc si na to nezvykej. No. A to máte jenom k telefonu, tenhle vztah? No, možná to mám tak jako různě, no. To je zajímavé, jsem ještě neslyšel. No. Já ti ukážu, jak tě vybiju. No. Než vybitej srabe, viď? No. Sotva zvoníš, ty. No. To je zajímavé, jsem ještě neslyšel, to je kuriózní. No. To já jsem poserá, já furt nabíjím, no. Já vím, no. Teď ještě, co jste chtěla k těm filmu? No, pojďme k filmu, protože já jsem ráda, že jste mě sem pozvali jako hosta k filmu Bratři. Aha. No, protože vy... To jsou Mašíni. Ano. A vy jste s panem Mašínem vedl rozhovor, tak jsem si říkala, že bychom na to mohli navázat. To bychom mohli navázat, tak na to nějak navažte. No a tak právě, takže teď se chystá ta premiéra, teď se to blíží, je to napínavý téma. A točil to Tomáš Mašín, který je z rodiny, jak si... Ano, je pokrevní. Ano. A teď samozřejmě je zase rozdělená ta společnost. Ta byla vždycky a bude pořád. Bude, což je v pořádku. Píchá se do takového vosího hnízda. Nicméně si myslím, že ten film je zajímavý. No tak zajímavý bude už, protože je to tohle téma. To za prvý. Za druhý, že otvírá spoustu takových inspirativních otázek třeba pro tuhletu dobu. Pak si myslím, že ty všichni mladí herci, kteří v tom hrajou, takže jsou skvělí, takže tady má i divák jako možnost poznat nový talenty. Pak je taky zajímavý, děkuju, že mi necháváte ten prostor, že, nebo důvod, proč jít do toho kina, protože ten film byl letos vyslaný, aby se ucházel o Oscary, takže každý kulturní člověk by měl mít přehled, jaký to je film, tak to je třeba on. Pak tam hraju já. Čili no, vy to berete od méně podstatných věcí k tomu důležitému. Trošku jsem se nechala nakonec. Jako, a hrajete paní Mašínovou, ale, a hraju paní Mašínovou, starší. Ano, ano. Ano, ano. Já o tom projektu málo vím, ale vím, že to trvalo dlouho, mnoho let a kdo to bude točit a podobně. A vlastně jsem přál i Tomášovi Mašínovi, že to může točit on, protože mně to přišlo, že mu to trochu náleží. Je zdatný režisér, má k tomu vztah. Ale ten rozpor v té společnosti, to není věc, která by to vyřešila. To už tak zůstane a je na každém jednotlivci, jak se k tomu postaví. Ale já myslím, že jsem to v rámci rozhovoru s panem Mašínem dal vždycky najevo. Já patřím mezi ty, kteří je považují za hrdiny. A pak jsou ty druhý, kteří to vidějí jinak. A navzájem se obě ty skupiny obvinují z toho, že je špatný se vidět jinak. To nevadí. Dokud se o tom diskutuje, tak je to dobrý. Horší je, když se řekne, že ty druhý jsou každopádně vedle. To je zločin a ten se dneska odehrává na daleko míň podstatných věcech, než je velkolepý příběh bratří Mašínů. To jste řekl krásně. Já sám jsem žasnul chvíli. Jo. Já jsem si říkal, ty vole, teď ti to jede dobře. Já jsem vás vůbec nechtěla zastavovat. Ne, já jsem to viděl. Já jsem si říkal, že jste chytla takovou jiskru do oka, že to konečně začíná tady být dobrý. No. Tatiana Dyková! Máte tam pití, jo? Děkuju.